Ahoj, já jsem Maki a vítejte někde se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady podobnou hru, jako je Hide and Seek. Venda hezky našel, nehrála jsem to. Venda jo, já ne, takže pro mě to bude premiéra, samozřejmě tady Miu, protože prostě chce být u mě. Takže to máte aspoň takhle s tím. Chovávám se, jsou tady nějaký malý dvířka, ježiš Miu, ne, teďka ne, prosím. No, hračka. Jo, lidi, hračka jí prostě zajímá víc. Ano, já tady budu se takhle krpatit, protože nemůžu hrát. On tady je. Ježiš, teďka jsem se někam přemístil. On tam byla obří noha. Jo. By the way, neřekla jsem, jaký vůbec, jak se to jmenuje. No, já si to nepamatuju. Aha, no, Minis versus Giant. Prostě mini lidi versus jeden velký. Takže vlastně ve finále my se jako malí musíme schovávat za nějakýma určitýma věcmama právě v nějaký mapě. A musí se jaksi schovat před tím giantem, no on nás musí zabít. A teď koukala jsem, že Makino zabili. Mě zabili, ano, a já jsem ji musela dát dolů. Protože jí hračka spadla na zem a chtěla si jít hrát. Ok, a jinak musím říct, tak na to koukám, je to docela zajímavý, že on může brát dokonce do ruky i věci. A ty jo, asi no, jakoby s nima může nějak operovat, no. Mě majznul knihou nějakou, nebo aspoň to tak bylo jinak, v lobičku, tak je tady obíčko. Bohužel spectatit nemůžu. To tady není, jo? Ne, je, spectate. Dobrý, můžeš však spectatovat mě, on mě teďko chce najít. On sebral věc, přes kterou se schovávám. Kurňa. No vidím, vidím. Počkej, teď jsem se dostal někam jinam, vidíš mě? Tak to je hustý, že takhle jakoby přes nějaký ty určitý dveře, takže si můžete jakoby teleportnout, nebo nevím, jak to jinak nazvat, chápat. Jako, jo, portneš se vlastně úplně totálně jako na jiný místo, je to vlastně myší dírka taková, no. Mě by zajímalo hlavně, co se sakra bude dít, když mě teďko najde, já se radši portnu. Dobrý, já se port. Řekla bych, že normálně prostě umřeš a bude prostě další hra? Teď jsem spíš měl... Co se tady najednou objevil? Kurňa! On je celkem rychlej, on se nezdá. Mě by zajímalo, jaký to je hrát za toho obřího týpka. Já si, to bych se jak chtěl zahrát. To bych chtěla zkusit. Víš, co by bylo ještě lepší, kdyby byla podpora VRka? Tam bych měla asi problém to, že bych fakt jako chodila. No ne, jako kdybys mohla chodit jako za, prostě za koukoliv, ale spíš by, nebo jako normálně přes ten Oculus, tak že by bylo spíš jako, že máš pohled sama za sebe a že můžeš používat ty ruce a házet to po nich a takhle. No jasný. To by byla podle mě sranda. Nevadí. Jo, tam seš, Vendo, čus. Kde seš, ti nebyl, tamhle. Tady. Dávaj si pozor, ty seš fakt vedle něj, jo. Dobrý. Dokonce i já sám můžu jakoby hejbat nějakýma určitýma věcmama. Fakt? Jo. Oh, a ty si dokonce můžeš i dostávat takhle vejš přes nějaký ty zelený pointy, co máš na zemi. No to chci právě teďka zkusit. Ok. Hele, doporučuji, Maki, většinou se spíš drž u nějaký tý joury, aby si vždycky... No, aby ses mohl portnout. No, právě. Ty krása, ale vypadá to já fakt hezky. Já bych se schovala pod ty knížky, ale tam jako se netrafím, že jo, takže to je takový blbý. Jinak očividně po lidech háže jabko. Jo, možná on může taktika právě zjít, dobrá. On právě může zjít jakoukoliv věc do ruky a hodit to po něm. No právě po nějaký holce teďka hází dokonce knížku, jo. Chudák. Nechala bych být jako zamáčklá knížkou či jabkem nebo něčím takovým. Vlastně ve finále teďko si můžeme připadat jako mravenci a jakoby, když nás zašlápne, tak to je hodně špatný. Pravda, ale je dobrý, že vlastně ten port tak je celkem daleko od toho, jakoby, kde vás to portne. To teda, ne, mě bej, Maki! Ne, já tě vidím. Ne, já chci, mám tam cooldown furt neustále, tak běž nahoru po té desce. Hele, počkej, moc se netrefil, mám to! Dobrý, portnul jsem se. Ok. Kdyby jsi šel nahoru, tak tam se můžeš taky portnout. Ne. Bude furt za mnou, Maki, on mě chce zabít. Není to účelem té hry? Já vím, ale tak já nechci. Taky to, zabij Vendu. On mě zašlapnul. On vylezl nahoru a zašlapnul mě. No vidíš, a my jsme v nějaký škole. Jo. A teďka opět oblíbená činnost, házení jabka po lidech. Já jsem myslel, že řekneš oblíbená činnost zívání. Jo, to je druhá oblíbená činnost, ale pár lidí si všimlo, že už jsem dlouho nezívala, což mě celkem lichotilo. Dobře, takový to, Maki, dneska to video není, co to bejvávalo. Nezýváš. Ty jsi vůbec jako nezývala. Jo. Já bych se vůbec nezývil. Je dost pravděpodobný, že možná vyhraju.
což jsem ráda. A na to, že se... Ne, pozor, vypadni! Dobrý. Pohodě to už jistina. Máš to. Jak to ještě zkusil. Ale stihl, nestihl. Je dobrý, že celkem ty mapy nebo ty hry takže jsou fakt hodně rychle za sebou. Vlastně mapy ještě nejsou, takže tím pádem je to tím pádem nová hra nějaká. Jo jo, vlastně jakoby dvě nebo tři minuty trvá jedna hra, ne? No něco taky, asi 2,5 minuty, 3, nevím, něco takovýho, ale jakože dlouho na ní nečekáš na tu hru. Jo, no jasně, to je taky super. Mhm. Jo a tady máme teďka dvířka jako malý šachty. A jo, můžu počkej na mě, nepoužijte to ještě a 3, 2 na teď. Pojď. Proč? Jo a jdem spolu, já chci taky, protože pak na to máš cooldown, víš, a ten druhej to použít nemůže. Což je takový nepříjemný. Hele, Baki, já jsem v lávi. Kámo, teďka si vím, že by tě vzal a hodil tě někam a ta lahby, nebo ta sklenička by se jakoby rozbila. Počkej, Maki, skrždení taky, mě by to zajímalo, jak to vypadá, jak bude Maki vypadat v lahvi. A teď se otoč směrem dole. Ne, to převrhneš. Ježiši Maria, to bylo fakt creepy. Ten tvůj pohled teďko, co jsem já viděl, Ježiši Maria, to bylo divný. No, to je jedno. Aspoň, jsem to převrátila. Aspoň, že mám radost, viď? Jo, jo, jo. Tohle je moc těžký, to nepřevrátíme. Rozbiju to? Nerozbiju, ne. No tak to je fejkový. Ale jabko mu schodíme. Jestli jsi z plastiáku, tak já nevím. Pojď, hele. Jabko schodím. Schodíme to. Ne, asi to je na nás moc fakt jako těžký. Dobře, tak hele, radši se tím nezabít. Nebyl teda ten typek teďka taky? No asi, jak říkám, a neměla být nějaká Saša? To on je Saša? Jakože Saša, jakože z comebacku. Nebo že se zašlap! On nevěřitně miluje lidi zašlapovat. Do asi, země. Já se ani bojím, protože on to háže určitě po mně. Dobrý, šla jsem pryč. Zmetek. Ty vogo, on chce, on jde furt po mně. Tak co to je za týpka jako? Nevím. Hnusel. Je, jo, ha, já jsem tě chtěl spektatit, ale on už tam jenom jeden týpek a já jsem si říkal, proč sakra na tebe nemůžu nacvakat? Nevadí. Ne! Maki! No hádej, co seš. Velká jsem. Maki trošku vyrostla. Je, počkej, Maki, počkej, stůj. Pozor se. Já si tě chci vyfotit, tohle to je fakt vyfoť creepy. Si mě. Mám a ti vyfocenou. A jsi taky pěkně piděj. Jo? A jaký to je takhle koukat na mě, jako že jsem mini? Počkej, Erko, já můžu tady mačkat nějaký... Jo, já se můžu takhle skrčit. Jak to jako vypadá? Ty můžeš jako i nás brát, nebo? No, počkej, já tady něco můžu brát. Jo, Ečko. Mrsknu to po tobě, dobře. Je to sice jo věci, já myslím, jako jestli náhodou jakoby toho človíčka malýho. Ne! Asi ne. To je škoda. Já musím nejdřív zjistit, ty vogo, jak se co tady dělá. Hoď to po něm. Ty parchanti jední, jo, tak je to celkem náročný. Co jsem tak viděl, tak když ty jako někoho vezmeš, něco po někomu hodíš, no. Jako si jí zašlápla, tak jako by ty ho stanneš. Yeah. Jo, je to možný, jo. A Miu to taky štve, teda koukám. Miunko, ne, počkej, ona si něco slyšela. Pojď sem, parchante, ty vogo. Hele, jestli se ti klidně budu říkat, kam jako strhli, jo, ale nevím kam. Já vím kam, ale ono to je celkem náročný. Zašlápni ho! To nejde. Jo, je zašláplej. Počkej. Je tady ta holka. No. Pojď sem. Ne, tak běž dolů. Tamhle je. Yes! Jo! Jsi poslední? Jo, jsi. Ne, ještě ne. Ne, ještě nejsem, ne. Ne, Maki. Ne. Kam jsi zmizel? Ne, Maki, nejsem. Ne. Ne! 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 Maki, nech mě bejt! Dobrý, je to v pohodě. Jak to, že mě vidíš? Já vím, kam se portneš. Jak to, že to víš? No, protože jsou to furt stejný porty. Doj zlu! Ten na stole vedl tam dolů, pak z kuchyně vedl do té spíže a tak no. Sevři ti. Ale dobrý, hele, to se mi celkem líbilo, teda furt nevím, jaký klávesnice tam musíš používat, protože tam používáš 4 klávesnice.
Ale Maki, teď jsi si to ty. Užiju já. Dobře. Koukám, R nebo Cčko. OK, Cčko je crouch, takže v pohodě. A Rkem dáváš nějaký ten jakože kopanec nebo co. OK, tak jo, tak tady to teda rovnou jak můžu. Jak jsem rovnou někom, po někom to fláknul a ona chcípla. Takže, Maki. Ano. Budeš jako poslední sice, ale já teda ne, že ne, já vás musím nejdřív najít, vy tady nikde nejste. Co to sakra? Vy jste tady. Kluku, dobrý, kluk je mrtvej. Hej, mně stačí ta pánvička a instantně všichni jsou mrtví. Hej, vy se schováváte někde tady? Kde? No... Já nevím, kde seš. To ti jo, dobrý, už je mrtvá taky. No já jsem venku. Vy se schováte v té kuchyni. Ježiš, co je tam? Co je? Ježiši! Schováváte všichni, co to je? Co tohle to je, tyjo? Do prčic. Jak si tohle to jako představ... Ty jsi zašláp? Jo. Aha, tak pardon. Dobrý. Jak jako pardon? Já jsem nevěděl, že jsem tě zašlápnul. Já jsem nevěděl, že jsi dole, já jsem vůbec na tebe nekoukal. No to určitě. A já. Vlastně já doležíš, na Lendu, jak se... Já na tem... Já tě spektit nemůžu, já spektím jenom ty dva lidi. Jsou nějaký skřínce, ti poradím. Jo, no tak to je jasný. Ježišmarjan, můžu projít, boha? Jsem hrozně bohužel velký. Tebe spektitit nemůžu, což je škoda. Nevadí. A jsou spolu, jo? No jasně, tak to bude tady někde nahoře, no. No jo, hele, takže ojde očko. Jsem tady dolů a já vím, že dobrý den! Vidíš, už víš, jakoby, kde co je. Aha. Já musím zabít, dej, pojďte sem. Urňa, já se nemůžu hejbat, když jsem tady v tomto modu. Ještě takový otravný, teda se už ti přiznám. Už jsou zase nahoře. No jo, koukám. Holka! Pojď sem. No, slavé dole, takže tohle. Tu pánvičku, ne počkej, já ji zašlápnu, ne? Kurňa, ale... Dobrý, už je mrtvá. Dobře, a ten kluk je ve skřínce. Jako koukám, většinu. Ano. Je dole, ano. Pojď! Dobrý! Oh, good. Fakt tam řve, už vím, na koho mi až čeká, na Vendu. Jo, dobře, tak pardon. Já se vlouvám. Nevadím. Opět máme školu? Opět jo. Máme školu? To je docela velká, jak tak koukám. Jo, tady, já si nepamatuju ty porty. Jo, tady nějaký něco. Taky. Dobrý, fuj. Jasně. Běžím, skáču. Doufám, že mě nezabije, sakra. Já nevím, jestli tam je za mnou, chápete mě. Dobrý, vypadá nevím. To, že jsem v pohodě. Já právě nevím, jo, ty jsi tam, ale... Ne. Nechoď ke mně, běž s tím jabkem do hajzlu. Kurňa, on Niko tam majznul po palici. Ne, po mně, ne. Jde po tobě, Vendov. Já jsem schovaný pod stolem teďko, je to v pohodě. Vidím, jste tam tři. On ještě za mnou nemůže. Pak další dva jsou jakoby za holí. Teďka to bylo celkem hnusný, jak tě přijímáš k té zdi. Neříkám, že jsem, ne, poslední dva. Týpka jedna, nevím, kde bude a kde jsem já. A jde ta druhá týpka? Vůbec nevím. Nížší. Ne. Tak spektejti. Jdu kouknout, no, spectate. Maki. Jo, ona je tamhle pod tím, zase pod stolem, tam, kde jsem umřel já. Prostě pod stolem, tam se schovává. Že mu jde po tobě zrovna, no. Já se ještě netrefila. Au. Do prčic. Nevadí. Škoda. Je to celkem jako zajímavá hra, co si budem. Musím říct, že to je fakt zajímavý. Já celkem takový i morbidní, takže se těším, až přidají více map. Protože to musím si říct, že to bude mega dobrý, až jich tam bude víc, nejenom tyhle ty dvě, kuchyň a škola, nebo jestli jsou tři, nevím. No ale já to tady ukončím, doufám, že se vám to líbilo. Ne jo, jsem ráda, že jsem zabila Vendu. My se vidíme další verika, takže se mějte krásně a čus. Čus.